Takže jdeme se to tam vypálit. Ty krásně, to je stavný. To nejde vůbec. Musíte to takovýhle malinkatý pitýř. Takhle to vypadá. Tak jo, to je hustý. Krásně. Ne, to je mega příjemný. To je příjemný. Tak kde si zmáčkne. Takhle je to úplně heboučky. Já se na to těším. Se k tomu, když se k tomu jako čuchnu, tak je to cítit hodně jako takový zvláštní, jako těsto prostě, no. Takže to jdu ochutnat. Je to takový hodně jako zvláštní. Jako dávám tomu takových 8 bodů z 10, je to dobrý. Takovýmhle citronem je to plněný. No, dobrý, takže jestli si to taky chcete koupit, tak si zajďte do Sapy. A nezapomeňte dávat like a odběr a čau.